Ráno asi vypadalo idylický a ono i bylo, akorát teďka už máme 11:30, naše snídaně se odehrávala někdy teďka v 11, protože jsme měli trošku krušnější noc, víc se budil, tak jsme si ráno ještě trošičku společně pospali a teďka teda jsem si myslela, že Vincent bude ještě spinkat, ale nějak se tam už mele, takže půjdeme asi kojit. Ale pak se chci mrknout na vlog, který vyšel před tímhle s tím vlogem a dopsat do něj popisky, takový ty titulky. Ale jdu teďka zachránit toho maličkýho tam. Tak vlog jsem zkoukla při kojení a vypsala jsem si tady do vlastně poznámek, jaký titulky chci napsat. Napsala jsem to teda jak čuně, protože jsem to psala jednou rukou samozřejmě a teďka to teda přepíšu víc jako člověk. Ale chtěla jsem vám ukázat, protože často chodí dotazy na to, čím vlastně ty titulky děláme, tak my je píšeme v aplikaci, která se jmenuje Procreate a na iPadu a používáme k tomu tuhle tu Apple Pencil. Je to relativně pak jednoduchý, tady si zvolíte brush, kterým chcete psát, já používám hlavně tyhle, no a barvu a tak podobně, můžete třeba tomu udělat nějaký pod barvení, což se docela hodí, protože jinak by to často v tom vlogu vlastně nebylo vidět. No tak to je nádhera, to je úplně nádherný příklad toho, jak to dělat. No, nevadí. A pak si to vlastně uložím s průhledným pozadím, pošlu naší stříhačce Lucce, zdravím Lucku, a ta to už nahodí do videa. To je celý. K obědu jsem nám udělala takovou rychlovku, jenom noky s rajčatovou omáčkou s cuketou, pyrově ještě se smetanou a s parmezánem, protože já zatím omezuju mlíko. Jo, teď mám upad foťák. A sobě jsem si tu porci rozdělila na dvě, protože ještě nemám takový hlad a budu mít aspoň ještě odpoledne trošku nášup. Dneska nás na procházku vyvezla babička, tak jsme si tady dali kafčo. Dokonce začíná svítit sluníčko. A Vincent, tak ten zase spinká. Krásné ráno. Dneska máme sobotu. Dneska mě Emča s tátou nechali vyspat. Vstali a hrajou si tady, viď? Umyli jste nádobí, poskládali prádlo. To Emča. Tolik jste toho zvládli. Jo, a teď si hrajou. Tak to je skvělý. A já už mám hlad. Já jsem se koukla na náš vlog, ještě jsem se dospala. A teď si jdu dát snídaní. Včera jsem si donesla chleba z etapy, takže si jdu udělat, tady zmizelo E, si jdu udělat teda k snídaní chleba. Mám tady načatou mortadelu, která je potřeba dojíst. Nějaký jabka, co jsem včera nedojedla. A ještě jsem tady našla meruňkový džem. Tak to vypadá jako dobrá snídaně. Máme novou tradici. Teďka už asi třetí sobotu v řadě. Jsme v lokále v Karlíně na pivo, malinovku a oběd. To se nám přinese za chvíli. Je. Ponožka. Na půl cesty. A Emča začala říkat táta. Ale ne na povel, na povel ne. Řekni ta, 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 ta. Je to asi 14 dní, co řekla máma, to bylo hrozně roztomilý, já vám to sem dám. Ta ponožka, co ta ponožka? Ponožka! Zachycena!
a náš nový objev teda v lokálu. Chleba se šunkou, s okurkou a s hořčicí místo celerový pomazánky, která tam bývá normálně. To je fakt dobrý. A to mám mají po kilech. No já jsem zjistila, že tam není žádný mlíko, žádný vejce, takže to je teďka moje oblíbené jídlo. Jo, moje taky má. Ne. Máme pondělní ráno a já jsem dneska vstala trošičku dřív, abych se stihla upravit, protože za chvilku pojedu za Luckou a budeme nahrávat Reels pro eFroshe v rámci naší spolupráce a zároveň chceme zvládnout nahrát podcast o mém porodu. Jsem zvědavá, jak nám to vyjde, protože to bude poprvé, co budeme nahrávat takhle se dvěma dětma a ideálně, aby obě dvě ve stejnou chvíli spaly. Tak jsem zvědavá, jak to skoordinujeme. No a teďka nám jdu ještě připravit snídaní, aby jsme se stihli hezky společně nasnídat, jak to máme rádi. Nerada ráno spěchám, tak jsem si radši trošičku dala dřívější budíček. Naše klasická ovesná kaše, tentokrát ale s ovesným mlíkem a propírá ještě aspoň jogurt. Pěro si to rád skládá jako skládačku. Dobro chuť. Co, Pěro? Oblíkání malýho dítěte. To je pohoda, chceš to zvládnu sám? A ta mikina? Ta mikina? No. No takhle, to je stylový. To má takový nákrčník. Předtím to mělo takhle přeslává, mělo takhle uši. Tak já to jdu dodělat. Ale krásně, Pěro ho zvládl přebalit, oblíknout. No a všechno. On potřebuje trošku pomoct tady, ale zase ty se já jsem si mezi tím připravila věci. To zvládneme, že jo. To no, zvládnete, no. Škytku. Jenom tak pro srandu pro mámu. Jenom tak do videa. Přesně. Tak jo. Tak už jsme tady v A Cup of Style školce. Děti se dneska sladily. Mají takovýhle punčocháčky nebo kalhoty a zelený outfit. A Vincent neví, jestli koukat spíš na světýlka, anebo na hračku. Co? Jde s paním. Jo, takhle se po něm dokážeš natáhnout. A co, když ho dám takhle kousek dál? No pojď, Husenko, ty zvládáš? To nevadí, no. To se zase umyje. Kaskadérka. Na režisérský židli tady máme Vincenta, který režíruje naše Reels. Naše první Reels v životě. První Reels. Naše mamka je větší Reels královna než my, tak nám říká, jak se to vlastně má dělat. Protože s tímhle formátem my jsme zatím neexperimentovali. Takže dneska experimentujeme. Dneska poprvé. A ukážeme vám pak tady, co z toho vzniklo. Je to vlastně v rámci naší spolupráce s eFroshe, která má tuhle tu novou řadu odličovacích produktů. Několik řad dokonce. Ano, několik řad. Právě proto to děláme i ve více lidech. Každá reprezentujeme jednu řadu. Viď, pane režisére, co na to říkáte tady u záchoda? Co, Emmy, jdeš se vyčistit pleť? Jo! Jubí! Jestli patříte k těm, kterým dělá problém rozeznat, jestli je na videu mamka nebo Lucka, tak teďka vám to úplně zavaříme, protože mamka se naučila nosítko a vypadá jako, no jako mamka. Náš taťka taky nosil a taky je to hrozně roztomilý. Taky vypadá jenom jako trochu šedivej táta. Líbí se ti to? Petky. Vypadá spokojně.
Líbí se ti to? Líbí. A prvé se smála. Jak se to líbí tobě, Evi? Mně se to líbí. Hodně. Jeden drobek šel na procházku s mamkou v nosítku a začalo teda venku teďka pršet, tak mamka asi bude muset trochu improvizovat. A nebo se vrátí. Nebo se prostě vrátí. A druhý drobek spinka tam už v ložnici, kam my jdeme teďka zkusit nahrát ten podcast. No, režisér, jde to taky zase. To je pravda. Bude to o jeho porodu, tak on si k tomu asi taky chce něco říct. Museli jsme to teda párkrát přerušit, ale zvládli jsme podcast nahrát. Takže se můžete těšit a už ho vlastně asi můžete i si poslechnout v tuhle chvíli. Takže pokud vás zajímá můj porod, což si myslím, že vás docela zajímá, protože mi na to přišlo spoustu dotazů, jestli bude podcast, tak se můžete mrknout do popisku anebo tady kliknout. Nevím, nejsem si nikdy jistá. Tady, viď? Myslím, že tam, protože já si vždycky myslím, že tady a pak je to na druhé straně. Krásné ráno. Dneska máme úterý a my jsme před chviličkou vstali. Dneska to teda nebylo do 9. Dneska jim čas spala do 6. A poslední 14 dní mi teda ty noci dávají dost zabrat, protože se tenhle ten náš míšek chce mazlit každou hodinu. A pak teda zase usne, vždycky není to naštěstí na dlouho, že většinou se probudí a ji nakojím a za 5 minut, 10 minut zase spinka, ale prostě tenhle ten přerušovaný spánek, teda musím říct, že mi dává dost zabrat a trošku čekám, když se to změní a doufám, že se to změní, že třeba budeme spát aspoň 2 hodiny v kuse nebo 3 hodiny v kuse. To by byl úplný zázrak. No. A dneska jsme vstali. A já jsem Emču přebalovala a pak jsem si říkala, zítra jdeme na prohlídku k doktorce 6měsíční. Tak se podívám, v kolik tam máme bejt. A zjistila jsem, že tam máme bejt dneska. Tak ještě, že jsem se podívala. Takže dneska bude 6měsíční kontrola o den dřív. A dostaneš ke svýmu výročí očkování. No nespěkej se. Já vím, že už bys lezla. Ještě chvilku. A určitě už na to přijdeš. Teďka jen čas začala trošku zvedat zadeček. Ale nic. Nejde to. Nejde to. Nejde to. Neboj. Neboj se, přijdeš na to. Tak včera jsme nakonec měli po očkování takovej línej den. Byli jsme celý den doma a nic moc jsem nenatáčela, protože jsem věnovala svoji pozornost hlavně Emičce. Ta teda buď byla taková mrzutá, anebo se naopak smála, že jsme se snažili ji rozesmívat. Ale nějak nic mezi. Tak to bylo takový náročný, že jsme včera šli spát s ní hodně, hodně brzo. No a dneska je to taky ještě takový napůl, tak uvidíme, co budeme dělat. Teďka je 11. Emča má za sebou dopoledního šlofíčka. Zkouším nosítko, jestli jí to moc nebude tlačit na tu nožičku. Ale zdá se, že dobrý. Tak možná se půjdeme projít ven. A než půjdeme ven, tak jsem si říkala, že bych mohla zkusit udělat ještě tyhle ty cookies, protože vypadají úplně skvěle a já mám pořád chuť na něco sladkého. A chtěla jsem vám ukázat, že jsem si právě nedávno stáhla tuhletu aplikaci od Deliciously Ellie a má tam spoustu úplně skvělých a jednoduchých receptů. Tak kdyby vás to zajímalo, tak určitě můžu doporučit. Sušenky máme hotový, vypadají teda trochu jinak než na obrázku. Já už je asi ani zdobit nebudu a byla jsem asi líná
je víc splácnout, možná by to bylo lepší, ale snad chuťově budou dobrý. Tak jdeme ochutnat. Taky by si zdala, viď? To ještě nemůžeš. To ještě nemůžeš. To je pro mámu. Jsou moc dobrý. Emi nakonec usnula v nosítku, tak jsem ji jenom přeložila do postýlky. A mám teďka chvilku čas, tak jdu rychle udělat nějakou práci. A k obědu jsem si dneska teda připravila jenom takovýhle chlebičky s pomazánkou. Dneska se odfláknu. Našla jsem 4 lístek. Sice je teda takový trochu nic moc, ale je to 4 lístek. Jsme zpátky doma a já jsem si nakonec vzpomněla, že máme v zásilkovně balíček na vyzvednutí. Takže jsme ho byli vyzvednout. Objednávala jsem Emče nějaké oblečení z týhletý značky. Oni mají teda jenom Instagram. A objednává se to tak, že jim napíšete do zprávy. Je to fakt malinká česká značka. Tak jsem zvědavá. Jsi zvědavá, co ti přišlo, Emi? Tak. Podívej se na to. To je pro tebe takovýhle šatičky. Ty jsou krásný. Ale papír má možná větší úspěch. Potom takovýhle, všechno je to teda mušelínový. Takovýhle kalhoty. Jo, to bude pohodlný. Potom ještě takovýhle kalhoty. Tohle to nám tam asi přihodili, nebo nevím, to si nepamatuju, že bych objednávala, ty jsou krásný. Tak jestli jste nám to tam přihodili jen tak, tak děkujeme, to je krásný. A pak ještě takovýhle růžový šatičky, mně se na Emče hodně líbí růžová. A tohle to je taková něco mezi růžovou a vínovou. No. A papír vede. Tak to mám radost, to vypadá krásně. Je, to rostomí. Je, ty kaťata jsou super. Jsou teda Emče trošku kratší, možná má delší nohy. To je prostě vždycky náročný vybrat velikost. Utekla ti, viď, ta krabice. Utekla. Ještě kousek. Ale ten materiál je úplně skvělý a na léto budou příjemný. To ani nevadí, že jsou kratší. No. A nebo je pak zdědí vincík. A takhle vypadají ty šatičky. No, ty jsi roztomilá. Jsou dobrý? Jsem je teda narvala přes to bodíčko. Ale vypadají krásně. Ta barva ti moc sluší. Tak dlouho jsem se dneska snažila o uspání, až jsem to vzdala. Ty chceš trávit náš, ne, svůj večer s náma? Jo? No tak jo. Ohříváme si polívku a pak asi budeme spát s Emčou. Teda jestli Emča půjde spát vůbec dneska. Už nás spíš Emča. Bude v obýváku a my si půjdeme lehnout. No jo. Tak jo. Tak doufám, že se vám tenhle vlog líbil. A uvidíme se zase příště u dalšího videa. Čau.